Dobrý večer, tak dobrý večer. Tak dámy a pánové, náš host Josef Maršálek. Tak, my jsme se teda dneska tady sešli u příležitosti Sexy Dortu, knížky, kterou napsal Josef Maršálek. Josefe, otázka rovnou na začátek, proč se to jmenuje Sexy Dorty? Dobrý večer, dobré odpoledne všem tady v Ostravě, takové krásné město tady máte. Děkuji za pozvání. A proč teda Sexy Dorty? No vlastně, já to v té hlavě mám nastavený tak, že já vždycky, když se do něčeho jako dávám, tak v té hlavě mám hned koncept. Já o toho nemusím moc přemýšlet. A když moc přemýšlím, tak jdu od válu. Takže já jsem vlastně název té knihy měl ještě předtím, než jsem měl vymyšlený obsah. S Albatrosem jsme uzavřeli smlouvu, je to třetí kniha, která byla napsána pro ně. A my jsme ji uzavřeli, podepsali, knihu jsem napsal, fotografka ji nafotila, upekla se celá kniha, až když měla vlastně dojít na lámání chleba a měla jít do tiskárny, tak Albatros začal jako cukat, že musíme změnit název, že sex je zakázaný slovo, prý. Já nevím, co ty lidi teď doma dělají. Třeba. Vlastně to vůbec nechápu, jo. Nicméně, prosím vás, to bylo někdy v polovině července. Jo. V polovině července mi řekli, že musíme za každou cenu změnit název. Takže 42 e-mailů. Jo, kvůli názvu. 42 e-mailů, asi 12 dnů a 43. e-mail, který šel ode mě k ním, bylo Sexy Dorty nebo žádný Dorty. Aha, takže tam to bylo jasné. No, tam to pomohlo. Tam už to potom bylo jako rychlý, takže jsme si je... Abyste věděli, co se tady právě doneslo, tak zde děvčata Buchty v zástěře, určitě jste slyšeli tady. Děkujeme. V Ostravě celkem známá značka. Dneska jsme to vzali i trošku vizuálně. Josef totiž nalistuje recept na tento dort, protože tohle je dort, který je vlastně Josefův. Říkám to dobře. No, já doufám, že je můj. Nerad bych ho tady nechával, teda až bych nemusel. Ale vážení přátelé, je to tady. Tak řekneme. Je to dort. Tak to, že to nehraje? Já to když tak uřvu. Je to dort káčko, jo, k. A to s tím sexem souvisí, teda, když jsme u toho. Je to dort Kiev, který je inspirován Ruskem, Ukrajinou, tady touhletou východní zemí, my jsme taky na východě, tak ty jsou ještě víc na východě. Takže abych to zkrátil, ten název byl složitý, stejně tak, jako vlastně celá ta kniha si procházela hroznými porodními bolestmi, je to můj čtvrtý kousek za 2,5 roku a vlastně nejvíce starostí jsem měl s touhle knihou. No. Ale zase si taky myslím, že nejkrásnější. Jo. Takže je v ní 30 dortů, jsou všechny pojmenované nějakým začátečním písmenem abecedy a od toho písmenka se odvíjí potom její název. A vy s tou knihou dostáváte asi 300 fotografií, z toho je tam 60 velkoformátových, zbytek jsou postupové, anebo fotografie detailů. A 250 receptur, ono to vypadá jako 30 dortů kniha, jo, ale tam je 250 receptur, jenom na tomhle dortích je asi 8, jestli se nepletu. A myslím si, že je to taková ta kniha, kterou si rádi nalistujete, i když nebudete chtít nic vařit ani péct. Jo? A to byl jeden z těch mých cílů, že vlastně každý dort je tam rozfocený do několika velkých detailů. A až budete mít takový ten dlouhý podzimní anebo zimní večer, jo? A třeba budete mít chuť na něco sladkého, na něco sexy, jo? Tak si tak jako listujete a budete říkat, no toho jsem si včera nevšiml, nebo dneska ráno. Jo? Já myslím, že takových detailů je tam strašně moc a vlastně já tu knihu mám rád zejména kvůli tomu. No. S dovolením si budeme půjčovat. Josefe, jenom prosím, jenom taková zkouška, jo? Co všechno v tom dortu je podle receptury? Zkouška mikrofonu, já jenom doufám, že je to dost hygienické teda, takhle si půjčovat mikrofon. Já si myslím, že jsou tam lískové ořechy, je tam čokoláda, kakao, skořice, je tam spoustu másla, jsou tam bílky toho másla, je tam spoustu i v tom korpusu, i v tom krému, jsou tam marshmallowny,
No, je tam taková zajímavá kombinace chutí. Od skořice, přes tonku, přes máslo, čokoládu. Vlastně jsme fotili tady s panem fotografem, on pořád mě fotí. Ale fotili jsme se dole tady s tímhletím dortem, který teda slavnostně... Jel jsem to správně? Rejpale. takže... K... Takže prosím vás, já jsem do toho úplně omylem hrábil někde prstem a olízl jsem ten prst a řekl jsem, a skořice, je tam skořice, no. A já tenhle ten dort mám jako velmi rád, jako vizuálně, je takový zajímavý, no. Je takový ten třesoucí se na povrchu. Josefe, mě zajímá, protože my jsme tady měli nějaké besedy, autoři knih prostě sednou, napíšou knihu, vydají to a je kniha. Jak se dělá taková kuchařka? Jak vzniká ta kuchařka? Napečete dorty a fotíte to, nebo je tam ten postup, jak to vypadá vlastně? Tak tahle kniha vlastně na to, aby byla vůbec upečena, nafocena, tak je to nějakých 130 kg ingrediencí. 130 kg ingrediencí, to je třeba 20 kg čokolády, 15 kg másla, 300 vajec a takový bláznoviny, spoustu ovoce. A ta kniha se fotila v dubnu. A my, když jsme minulý rok v dubnu dělali tu vánoční, moje sváteční pečení, tak jsme tomu s Maruškou Bartošovou, která fotila tu vánoční a fotila i tuto, tak jsme tomu říkali covidová kuchařka. Jo? Takový, tak jsme říkali covidová, tak budeme vtipní. Jenomže my jsme ji fotili letos v dubnu a ona už je to zase covidová kuchařka, mě už to vlastně přestalo bavit. Už to není sexy. Loni to bylo sexy, ten covid, letos už to není sexy, takhle o tom jako mluvit. Takže jde do tuhýho. Takže na téhletý knize je vlastně 5 dní práce. Jo, 5 dní práce, v kuchyni mi asistovala moje sestra Zuzka, která vlastně veškerý ty polotovary, tu předpřípravu, ty krémy, ty korpusy upekla nebo připravila, ale všechny ruce v té knize jsou moje. No. A vlastně kromě Marušky Bartošové, která ji teda fotila na té knize, s námi spolupracovala Markéta Zendulková, což je český nejlepší dekor stylista. Pro ty, co neví, co to je, já jsem to taky v dubnu nevěděl. A dekor stylista je člověk, který, když budete fotit například jídlo, tak přijede s kamionem, jo, který se asi 10 hodin vykládá. A tam jsou všechny lžičky, talíře, popředí, pozadí, vázičky, misky, nože, vidličky a dalších asi 6 miliard serepetiček, které právě dělají tu knihu. Ono to možná na oko vypadá, že to jsou ty dorty, ale vlastně ty dorty bez těch serepetiček by nedokázaly existovat. Ty serepetičky kolem vytvářejí ten příběh. No. A vlastně na jednom konceptu toho dortu, myslím, že je to zrovna dort P, který se jmenuje Prák podle Prahy, tak tam vlastně my jsme neměli žádný krásný talíř v té velikosti, který jsme jako chtěli použít, tak jsem říkal, tak jo, tak si uděláme jedlý. A vlastně ten dort je umístěný na takovém dekoračním podnose a ten je tak jedlý. Takže to všechno jedlý. No. Takže celé je to jedle tady ten dort. Tam je to vlastně všechno jedlý, takže se to rozkrojí s tou korálovou ozdobou a potom je tam 5 druhů čokolády a končí to takovou krupavou pralinkovou vrstvou. No. Je tam asi 6 miliard kalorií, ale vlastně je to strašně dobrý. Je to strašně dobrý. Já se zeptám, necháme to asi tak. Já to taky nepotřebuju. Tohle, když děláte, ten koncept, tady to, peče se to najednou, nebo jakože třeba ve středu si uděláme všechno najednou? Takže je tam těch 30 dortů, to znamená 30 dortů děleno 5 dny. Průměru se nafotilo 6-7 dortů na den, ale vlastně k tomu přichází ještě dalších 10, 12, 15 někde postupových fotografií. A fotilo se to všechno u nás v domečku v jižních Čechách. A my, když jsme fotili tu vánoční, tak se to všechno fotilo z přízemí. A vlastně, když fotíte nebo děláte u nás cokoliv přízemí, tak na vás nikdo nevidí, protože ten dům je obehnán jako vysokým plotem. Ale tento rok děvčata Markéta s Maruškou si řekli, že vlastně nejlepší světlo je u nás nahoře v ložnici. Takže s každým dortem, prosím vás, běhali do prvního patra. Jenomže tam máme takový obrovský francouzský okno přes celou délku stěny a ještě i do LK. Takže tam je nějakých, já nevím, třeba 9 metrů délky skla. A odtamtud už celá ulice jako vidí do té ložnice. Jo? A úplně nějakým záhadným způsobem, no to byl krásný dubenský týden, dubnový. A celá ulice byla plná celého dubného, to je jméno ty naší vesnice. Všichni tam byli a pořád si ukazovali takhle prstem na ty naše okna. Vůbec nevěřili vlastním očím, protože ono to je tak daleko, že vlastně neviděli, co se tam děje. Jo? A já si myslím, že někteří měli i dalekohledy, ty už jako věděli, ty chytřejší. Takže to má
Páňu, pojďme, zase dělají něco divného v ložnici, že? Jenomže to bylo vlastně den 1 a 2. A když jsme fotili den 3, tak jsme fotili tu titulní stránku. A ta je focená přímo před tím oknem, takže ono to vypadá, že je to jako na černém pozadí, na nějakým černém plátně. To Markéta s Maruškou držela za mnou černý šátek. Z boku jsem měl všechny sousedy, tak jsem na ně mával. Já jsem se potil, protože přes to okno bylo 30 stupňů Celsia, bylo to někdy v 5 hodin odpoledne a samospouští se dělali tyhle ty fotografie. Tady tuto situaci všichni moderátoři milují, zejména když se stane v přímém přenosu, prosím vás. To je takové to, jak máte ty český slavíky a všichni by chtěli, aby už to skončilo. A dokonce zbývá ještě 2 hodiny. Já se omlouvám, děkuji Josefe. Samozřejmě vy jste fotili v ložnici, což je jako bizarní situace, to jako chápu. Chystáte ještě nějakou jako knížku, která se bude fotit u vás doma? Nebo respektive, můžeme se třeba také přijet podívat? Tak pravdou je, že těch 130 kilo ingrediencí, které se takhle vpravili do 30 dortů, tak nám pomohli k tomu, že jsme si narovnali všechny sousedské vztahy. Narovnali se všechny vztahy v sousedních vesnicích jiných sousedů. Celá Peťová rodina, protože on pochází odtamtud, tak ty dorty a ty kousky těch dortů použila jako prostředek k tomu, aby všem bylo dobře a všichni na to jako rádi vzpomínají. Zajímavý to bylo, letos to bylo zajímavý, ale loni to bylo zajímavější, když se dělala ta vánoční, jo? Takže to vánoční cukroví s tou perníkovou chalupkou v dubnu, jak se rozváželo po Českých Budějovicích, tak to bylo taky jako krásný, no. To jsou takové ty věci, ale určitě se chystají další knihy, no. Já mám v hlavě nejméně 2 ještě takové kuchařky a potom jednu takovou jako velkou nějakou. Chtěl bych se zeptat, tyhle ty recepty, které tady jsou obsaženy, jsou, protože většinou, když se dělá kuchařka, tak se dává ty recepty časem prověřené. Jsou tam časem prověřené nebo úplně unikátní? Tak žádný z těch receptů nikde jinde nenajdete, jo? Všechny obsahují nějaký element, který jsem do těch receptů, do těch technologií jako přidal já, ale většina z nich vychází třeba z receptů, kde jsou 100-130 let starý. Jo, já se netajím tím, že jsem nedávno listoval, je to tak 2-3 roky zpátky listoval těmi ručně psanými recepty od mojí babičky Josefky a asi v půlce, a to bylo někdy večer, už byla tma, my jsme všichni seděli v kuchyni, oni tam mají kamna, ve kterých se topí ještě dřevem, sporák. A teď já jsem listoval těma poznámkama, některé papíry mají prostě 60-70 let, už to nejde ani pomalu přečíst. A najednou tam vypadl takový sešitek, úzký. A vlastně tam v tom byly recepty, které psala maminka mojí babičky, to znamená moje prababička, kterou já jsem nezažil. A ona ve 20. letech sloužila v Praze. Ona byla opravdu služebná u rodiny Horových. A ten sešit, to byly recepty, které ona používala. A už v těch 20. letech tam měla vanilku pravou, mandle, pomeranč, citrony, hřebíček, skořici. Takže už ta babička, prostě ta prababička s těmahle ingrediencema před 100 lety. Prášek? Už před těmi 100 lety s takovýma luxusníma ingrediencema a pracovala a vlastně ten prapočátek asi toho našeho rodinného cukraření, pekaření, vaření je asi už takhle daleko. Takže ty recepty jsou všechny prověřené. A já vždycky dělám, jako to řeknu takhle škaredě, protože já vím, že ty knihy kupujete, ale blbu vzdorně. To znamená, že tam není takový to, jak to jedno musíte míchat s něčím jiným, hodinu, potom k tomu přidáváte něco jiného, co taky mícháte, zvlášť hodinu, a teď prostě to mícháte tak dlouho, až se to úplně zkazí a potom se to nalívá do záchodu. Jo? Já ty recepty mám vždycky udělaný tak, aby se vám to prostě doma podařilo, protože co je mi to platný, že já dokážu upéct dort, když já potřebuji, aby vám se podařil upéct. Jo? A já vám nechci prodávat knihy, které nefungují. Asi kromě těch 3 cukrářských knih, které jsem vydal, tak můžete najít ty moje receptury v různých časopisech, za pár kaček nebo na internetu jich je ke stažení dneska už, já nevím, 300, 400. A vlastně všechny jsou funkční. Jo? A jednoho krásného dne, až já tady nebudu, jo? Až tady třeba jednou nebudu, třeba, tak já bych si strašně přál, aby vlastně to jediné, co ty lidi si mají pamatovat třeba po mně, že ty recepty jako fungují a že se o ně člověk dá opřít, jo, a že já vždycky začínám, prosím vás, to není o tom nachystat si ten cukr a tu čokoládu, to kakao a tu digitální váhu, jo, ale to je o tom do té kuchyně vejít a otevřít si prosecco.
A potom prosím vás, najdeme ten cukr, tam to maslo. Takže to je tajný recept, proseko. Ne, ono je to vlastně, to souvisí s tím názvem, protože já třeba, teď se blížíme k Vánocům za 4 týdny, dneska je to přesně měsíc, bude Štědrý den, jo, tak schválně. Přesně, tak teď děláme takovou anketu, jo? Ano. Kdo má rád Vánoce, ruce nahoru? Já. Já taky teda, já prosím vás, já mám taky rád Vánoce, jo? A kdo o Vánocích zažívá stres, ruce nahoru? Jakoukoliv formu stresu, cokoliv. Je, tam se i prcek hlásí, že taky zažívá formu stresu. To bych chtěl mít ten stres. A já vám něco řeknu, já vám poradím, jak letos se úplně vyvarovat stresu. Chcete? Chcete, já vím, že chcete. Kdybyste nechtěli, já si to stejně řeknu. Prosím vás, letos zapomeňte na umývání oken. Takže polovina rukou dolů, jo? Žádný umývání oken. To je vám prd platný, jo? Ten Ježíšek, no je to fakt jedno. Prostě. Okna je vidět, není vidět, přijde. S nás Ježíšek přijde letos. Jo. Ještě vám ušetřím peníze. Asi jste si všimli, že všechno se zdražuje. Že? Energie jdou nahoru a máslo jde nahoru, čokoláda. Tak letos upečte prosím vás o polovinu méně než loni. Jo, já nebudu dělat takovou tu škaredou. Teď bych mohl udělat škaredou anketu. Jako kdo z vás zamražuje cukroví. Ale já se schválně nedívám a nebudu se ptát. To se nedělá. To znamená, že letos ušetříte jenom tím, že upečete o polovinu méně, ušetříte na ingrediencích, na energiích. A kdyby náhodou jste 27. dojedli poslední vanilkový rohlíček, tak nebuďte líní, zvedněte zadek a pár si jich ještě upečte. Čerstvých a dobrých, jo? Takže ani se nebudu ptát, kolik z vás už začalo péct. Ještě se nepeče? Ještě ne, přesně, ještě se nepeče. Hlavně žádný stres, jo. Pečení je radost, pečení je jídlo, jídlo spojuje lidi, jo. Když budete mít v kuchyni stres, budou se vám srážet krémy, šednout čokoláda, jo. Padají dorty a cukroví na zem, láme se to, sráží se to, dáváte do trouby hezky srdíčka, vytahujete škaredý čtverečky, takže hlavně žádný stres, jo. A teď, jestli doma málo topíte, uvařte si k tomu svařák. Já to doporučuji, fakt. Udělat si svařáček pěkně, všechnu drobotinu do kuchyně, ne že děti z kuchyně, manžel z kuchyně, manželka z kuchyně, ne. Všechny dohromady. Nejkrásnější vzpomínky, které já mám na celý Vánoce, jo, jsou od babiček. Já jsem je musel strašně štvát, protože mě třeba byly 3 roky, 4 roky a já všechno chtěl jako osahávat, všechno míchat, na všechno si jako zkusit, teď válet válečkem. Já nevím, zkuste někdy si ve 3 letech něco uválet, ono to moc nejde. Ale vlastně díky tomu já dělám to, co dělám a mám k tomu takový vztah. Takže já jsem těm babičkám vděčný za to, že mě nikdy z té kuchyně nevyháněli, byť mohli. Protože já jsem je strašně zdržoval, logicky, že jo, to jako jinak nejde. Ale oni mi to potom dávali zase sežrat. Jo, babička, když zjistila, že jsem neoblomný, tak říká, uděláme rakvičky. Rakvičky tenkrát nebyly žádné mixéry. Tak spočívali v tom, že se vzalo 10 žloutků, 300 gramů cukru a teď se to 15 minut jako třelo vařechou. Jo, zkuste si někdy 15 minut takhle míchat, jo, po směru hodinových ručiček. Myslím, a teď, že když, jsme to zažili všichni. A teď, když vám třeba 4 roky nebo 5 roků a máte takovou 15 cm pažičku jenom, jo, ta vám chce jako upadnout celá. No, takže ne, prosím vás. Do toho, že... Celou rodinu do kuchyně, všechny tchýni, jo, úplně všechny do kuchyně, udělat jim těsta, udělat si svařák a užít si to. Jestli byste se to neměli užít, tak to nedělejte. Jo, a zase budete bez stresu. Jo, já vás vyléčím z toho, jo. Vánočku, všichni pečete vánočky, jo. Ty, co nepečou vánočky, ne, že to budete dělat na Vánoce, nacvičovat. Vánočka se nacvičuje o prázdninách. Když je venku teplo, všechno to krásně kyne. Jestli jste to nenacvičili, letos nepečte vánočku a nechejte si udělat u někoho, kdo ji umí, jo. Máme další problém kolem stresu? Co mám ještě tady vyřešit? Já myslím, že už jsme tak bez stresu. Jako. Já si myslím, Josefe, že by další kniha měla být jenom tady těch rad. Začít to jako, otevřete svá... Já jsem vám dal jenom jednu. Stres do kuchyně nepatří. A ono by se toho určitě našlo více, že jo? To je tak krásné, já vlastně teď si říkám, jestli se mám na něco ptát, protože tak jako plynule přecházíte, tak já možná to nechám asi. Napadá vás ještě něco kolem Vánoc? Jo, kolem Vánoc, tak já ještě jsem teda eliminoval jednu věc, jo, to souvisí s tím Ježíškem, že já nekupuju dárky. Jo, další stres. Já nemám žádný stres, jo, teď jsem přestal kupovat dárky. Rada ta, číslo 2, nekupujte dárky. Ten první rok, ta rodina kolem je taková ta širší, jo, ty byli takový jako nedočkaví, jo, a ty zjistili, že nic. Jo, teď tomu nevěřili. Ano. Čekali třeba, že 25. něco, taky nic, jo. A bylo to vyřešeno, jo, já je radši během roku vezmu na nějaký hezký výlet, na dovolenou, nebo do restaurace, nebo si uděláme nějaký hezký prostě večer, nebo večírek.
nějakou hezkou party, ale vlastně ty dárky a to šílenství, které se kolem nich stalo, že ty lidi teď chudáci si musí i půjčovat, aby prostě měli na dárky, prosím vás to nedělejte taky. Co je toho za nesmysl, jo? O Vánoce jsou o tom být spolu. O tom jsou pro mě celý Vánoce. Když už jsou to ty Vánoce, tak by na tom stole něco mohlo být, jo? Já vím, že já vám prodávám tady knihy plný receptur, ale protože nás tady jenom pár, já vám to řeknu. U nás doma na tom stole celý svátky budou tři věci. Vánočka, linecký a vanilkový rohlíčky. Tečka. Tečka. To je nejlepší, všechno ostatní si tam u sousedu. A tak jak u vás probíhá teda štědrý večer? Tak já jsem se musel adaptovat, protože já jsem se před mnoha lety vrátil ze zahraničí a ty Vánoce vždycky v tom zahraničí vypadaly jinak než ty český. A teď, jak jsem se nastěhoval do jižních Čech, tak oni mě v mých, kolik mi bylo, 38 let, tak mě představili takový šílenosti, které se říká rybí polívka. Jižní Čechy, to je samý rybník, jo? Náš dům je mezi asi 15 rybníky, takže tomu se nejde vyhnout. Já prostě se těm rybám neumím vyhnout. Všichni v rodině strašně rybaří. Tak co s tím? Takže smažený kapr ten vždycky byl, jo? I na té Moravě, když jsem byl jako dítě, smažený kapr byl. A teď najednou ta rybí polívka, já jsem to jako dostal na ten talíř k tomu obědu štědrovečernímu a teď na to jako koukám. Teď tam plavou ty jikry a to mlíčí a zbytky těch hlav. A ještě delikatesa jsou kapří játříčka, jsou prý delikatesní, jo? Jenomže teď tam sedí ten tchán, ta tchýně, jo? Teď tam sedí ta babička, ta máma tý tchýně a teď jako všichni čekají, jak mi to bude chutnat. Tak jsem to zahrál, takže mi to strašně chutnalo. A potom jsem jim dal dobrou radu, kterou nikdo nechtěl. Říkal, a já myslím, že by to bylo lepší, kdyby se to prostě propasírovalo, jo. Že by se tam ty všechny ty kousky, že by se to udělal jako krém. A ještě bych to zjemnil smetanou, až by to třeba bylo dobrý, no. Tak tím jsem se to jako nevylepšil. Spravil jsem to úplně hned po Vánocích, protože Peťa oznámil, že se budu stěhovat do jižních Čech. A já jsem si srovnal celou tu jejich rodinu. Toho tatínka, tu maminku a tu babičku a toho Peťu. A říkám jim, dobře, já se teda stěhuju sem, ale to už je naposledy. Já už se nikdy v životě stěhovat nebudu. A kdyby náhodou, tak se příště bude stěhovat Peťa. A teď ta jeho maminka, chuděra, 60 letá, říká, to je jako, že by se stěhoval Petr z vlastního domu. A já, přesně takhle to myslím. A bylo po Vánocích. Je to teda zajímavé u vás. Takže polívka rybí teda ne, ale smažený kapr je jako v pohodě. Já miluju, prosím vás, já tady z toho dělám jako divadlo, abyste se jako dobře pobavili, protože kdo ví, co nás ještě letos čeká, ale já jsem strašně vděčný strávník. Jo? Já už takový ty dny, kdy jsem měl bažant a lá bažant a takový tyhle ty věci, to já mám za sebou. Mě když chce někdo uhostit, jo? Bramborový placky. Kdo nemá rád bramboráky? Přesně. Jsou strouhaný brambory, česnek, vajíčko, trochu mouky, majoránka, přesně. Já neznám jediného člověka, který neměl rád bramboráky. Tahle ta kniha je věnovaná Babette a Jean-Claudeovi, kde Babette se křtu zúčastnila, který proběhl minulý týden v pátek v divadle Lucie Bílé. Křtila i Lucie Bílá a Simona Stašová. Křestem provázela Jolana Voldánová. Všichni tři jsou to prostě nádherný sexy dámy a jsou to legendy, každá v nějakém jiném oboru. A Babette tam teda přijela z Francie, což je paní, kterou absolutně miluju, která mě změnila život do velké míry. A Jean-Claude, její manžel, se toho nezúčastnil, protože v červnu zemřel. Takže prostě tam logicky být nemohl, asi se na nás díval od někud jinut, ale ten před křtem jsme Babette pozvali k tchýni. A já jsem tchýni požádal, aby něco dobrého připravila s tím, aby to nebyla rybí polívka. Měli jsme bramboráky, prosím vás. V jižních Čechách se tomu říká cmunda. No, a byla prostě luxusní a ta Babette v 65 letech se tím cpala, měla boule za ušima, ona je má teda stabilně ty boule za ušima, ale ten čtvrtek před tím chřtem měla ještě větší, protože je to prostě delikatesa největší. Takže Francouzce chutnali naše bramboráky. Prosím vás, tyhle té Francouzce a všem těm Francouzům, který mám díky ní kolem sebe, chutná úplně všechno. Všechno. Ten příběh jako tam je sepsaný, jak jste se vlastně poznali. Je to moc pěkné čtení, takže chápu jako ten příběh. A to, že Francouzi mají rádi česká jídla, je jako ta nástavba toho krásného, že vlastně ta francouzská kuchyně, že francouzská kuchyně je legendární a česká je možná ještě lepší, že? Nejhorší jídlo na světě, které jsem kdy měl, jsem měl ve Francii a v Paříži. Dvakrát po sobě.
Co to bylo? Žabí stehínka? No to je úplně jedno, no, to byla úplně obyčejná nějaká věc, třeba nějaký hovězí s nějakým bramborem, ale vlastně to bylo v Paříži, v Lani, městě nějaký šílený restaurace a nebylo to dobrý. Nejlepší jídlo v každé zemi na světě je vždycky na vesnicích, jo, ne v hlavním městě. Takže musíte na vesnici mezi úplně normální lidi, k jejich krbu, jo, do jejich kuchyně a tam se prostě fakt vaří dobře, jako v Česku. Jo. U nás na vesnici se prostě vaří jako luxusně. No přesně tak, přesně tak. No. Já když se bavíme o tom jídle, o tom, jak se tady vaří, peče, do toho mi tady voní ten dort, já si myslím, že bychom... Josefe, co s tím dortem bude? A prosím vás, tohleto řekl můj bratr, kde je? Já ho nevidím, ale já ho slyším. Dobře, takže slavnostně nakrojíme dort, ano. Ale já jsem dostal lepší návrh, my si ho nakrojíme dole v kavárně, k tomu si dáme nějaký dobrý kafe nebo něco, až to tady jako odvykládáme všechno, už jsme to všechno řekli? Já myslím, že to bylo tak krásné, že už je to všechno. Bylo to takzvaně výživné, my vždycky, když dotočíme s Českou televizí něco a řekneme, prosím nás, bylo to dobrý, bylo to krásný, ale stačilo to. Takže bychom rádi teda tím pádem pozvali na malou ochutnávku dortu od K, pokud si to dobře pamatuju. Je to pravda, je to Kyjev. Kyjev. A je to vlastně ty názvy těch dortů jsou všechny ve francouzštině. Uh-huh. Takže je to Kyjev, jako francouzské ochranci. Dobře, takže tento dort můžete všichni potom ochutnat. C'est petit gâteau. Nejsem francouzštinář, takže se omlouvám. Já vím foie gras a tím končím. Jo, pozor, a foie gras, jo. Kam se hrabou kapří a týrka, že? Pokud máte nějakou otázku na Josefa a chtěli byste se takhle veřejně zeptat, tak se přihlašte a já vám dám mikrofon a můžete otázku položit. Takže je někdo, koho napadla nějaká zajímavá otázka? Ne, všichni chcete ten dort, že? Výborně. Tak je tam na poslední chvíli... Mu se nechtělo chodit, já děkuju za ten dotaz, jo? Já bych se chtěla zeptat, co byste doporučil začínající cukrářce? No, já vám to řeknu úplně jednoduše, jo. Cukrařina není sprint. Cukrařina je maraton jako prase. Je to běh na dlouhou trať, ale já vám řeknu dvě výhody. První, cukráři jsou lépe placení než kuchaři. To je jako, to už na někoho, jako, někdo na to slyší. Jo, jak se někteří lidi pořád chtějí bavit o penězích. A za druhé, je to krásná, čistá práce. A já na všech kurzech i ve všech knihách já vám neprodávám máslo, čokoládu, hladkou mouku, oříšky, jo. Já prodávám emoce. Jo? A vlastně s tím souvisí i ten název té knihy, i ten obsah té knihy, že vlastně do toho dortu, vy když se zaboříte, tak ten den předtím mohl stát úplně za hovno. Jo? Mohl být špatný, nemusel se dařit, v práci na prd, sourozenci na prd, všechno na prd, rodina, kamarádi, ale potom, když si dáte ten kousek toho dortu, jo? Toho čokoládového, taky to. Tak se to všechno zlepší. Od toho cukráře. Takže vlastně my jsme obchodníci s emocema. Jo? Mm-hmm. Je to jedno z mála povolání. My a zubař. Jo? A se dostane takhle blízko do těla. Takže když to ty cukráři pochopí, tak můžou být strašně, strašně, strašně úspěšní a na ty jejich dorty, na ty jejich zážitky se vždycky bude stát fronta. Mm-hmm. Já znám spoustu konceptů. My si teď stěžujeme na tu dobu, která teď panuje. Moje nejlepší roky v životě byly teď poslední dva roky třeba, co se práce týká. A není to tím, že bych byl nějak privilegovaný nebo bych byl prosazovaný někým. Zatím je prostě spoustu práce. Ale chtěl bych říct, že já znám spoustu konceptů, které vznikly v té takzvané krizi během uplynulých 2 let. A tam se stojí třeba zrovna v Praze 200 metrů fronta každý den na obyčejný, v uvozovkách obyčejný koláč. Uhum. Kynuté těsto, drobenka, ovoce, máslo a rum. Jo? Protože nabízejí těm lidem tu emoci, nabízejí jim to, co ty lidi v té krizi chtějí. Ano, ano. V té krizi se nevyplatí experimentovat, takže to není žádný ala bažant a bažant, ale dává se jim to, co ty lidi milují, to, co je z té jeskyně, ze kterými jsme všichni vyšli. Jo? Ten oheň, to máslo, ta vanilka, to jsou ty babičkovské buchty, babičkovské koláče a na to se stojí fronty nekonečný. Protože to vyvolávají ty emoce, zážitky, vzpomínky. Přesně. Zážitky, v jídle jsou vzpomínky a tomu se neubráníme. Jo? Uh-huh. Takže ta rada konkrétní byla nespěchat? Vydržet. Nespěchat, vydržet a nedělat jídlo, dělat zážitek. A proseko možná ještě. No tím to začíná, prosím vás. Jako hosti se vítají prosekem, u nás akorát holí. Tak, další dotaz tady máme.
Děkuji, Košuchová. Já vás moc zdravím a ráda vás vidím, pane Marčálku. Zeptám se, říkáte, je to o emocích. Pochopila jsem, že ta cesta k tomu, že jste se vypracoval, že sedíte tady s námi a máte se o co dělit. Jaké byly vaše emoce, když jste pekl pro ty celebrity ve světě? To mě zajímá. Děkuju. Tak já vám to řeknu, já vám děkuju. Já jsem tady strašně rád, protože tady chci být. Já jsem se rozhodl před mnoha lety, že v životě už budu dělat jenom věci, které chci. Jo, já už se do ničeho tlačit nenechám, protože jsem si uvědomil, že ten můj život se chýlí ke konci. Každým dalším dnem bude jenom kratší a kratší a kratší. To je realita. Čím dříve to těm lidem dojde, tak tím více ten život si budou chtít užít za každou cenu. A řeknu vám to natvrdo. Já pro vás upeču úplně stejně jako pro anglickou královnu. Jo? Pro mě není vůbec žádný rozdíl mezi zákazníkem. Já nemám kapacitu na to, abych upekl všem, ale těm, kterým peču, tak všem peču s obrovským respektem a pokorou. Nejenom jako k zákazníkovi, ale i k těm ingrediencím, protože vlastně jídlo je privilegium. Na světě je miliarda lidí, kteří každý den chodí spát jako hladoví. To je realita. Jo? Sedmina planety prostě má hlad. Takže je tam respekt, je tam úcta, je tam pokora k ingrediencím, k tomu zákazníkovi. A pravdou je, že když jsem se dozvěděl, že anglická královna ty moje vdolky nejedla, ale drobila jim psům, tak u mě v té hierarchii těch jako hezkých zákazníků šla tam někde jako písmenko Z nebo Ž. Jo? Kolem tam někdo toho spodku. A to jste se dozvěděli jak? To vám napráskali? Ona se tím bohužel netají. Aha. takže já jsem to do té doby nevěděl. Pravdou je, že já jsem i do toho Buckinghamského paláce já jsem šel rád, jo? Ale nešel jsem tam s žádným vyšším cílem. A já po týdnu měl jasno, že tam zůstat nechci, protože právě možná proto. Možná proto, že to drobí psům. Dobře, děkujeme za dotaz. Máte ještě někdo nějaký dotaz? Ano, pan... Jo, dobře. Oni jsou totiž dvě kategorie mužů, jo? Jedna mě miluje a druhá mě nesnáší, právě kvůli tomuhle. Já to slýchávám pořád. A prosím vás, pán není nasazený, já jsem si ho nedovezl, to je opravdu tady někdo odtud, protože oni mě vždycky... A to, jak to zazvonilo, tak byla zakázka, já to chápu, já jsem taky pořád na telefonu, prosím vás. To tak je, ty muži mě buď milují nebo nenávidí, no ale já za to nemůžu, jo? Já si myslím, že se stalo to, že to pečení je zpřístupněno ostatním lidem, všem vlastně, a může za to teda nemaršálek, ale peče celá země. No, to je realita. Všude tam, kde odvysílali peče celá země, tak to neuvěřitelně pohnulo nejenom s tím profesionálním pečením, takže si nemůžete nevšimnout, že dneska se v pekárnách a cukrárnách peče lépe než před dvěma roky, ale teda strašně to pomohlo tomu domácímu pečení, protože najednou ty lidi už vědí, co se má jíst. Byl celý dotaz, jo? jo. To byla glosa. Dobře, děkujeme. Ano, manželka teda rovnou. Já vám něco řeknu. Já když jsem řekl, tady mi děvčata ukázali ten dort, je to asi půl hodina dole, a říkali, že to udělali jenom kvůli mě, že tady to dělat nebudou, protože to prostě má cenu, za kterou by to neuměli prodat, jo. To je hrozný nesmysl. Já vám to řeknu jinak, jo. Peče tady někdo vánoční cukroví na zakázku? Výborně. Vy máte na výběr, buď to prodáte kilo za 1000 korun a prodáte jich 20, nebo prodáte kilo za 500 a uděláte jich 40. Ve výsledku jste na tom hůř, když uděláte dvakrát tolik za polovinu, protože vás to stojí dvakrát tolik ingrediencí, dvakrát tolik času, dvakrát tolik energie, dvakrát tolik stresu, proseka a svařáku. Jo? Já bych doporučoval se opravdu orientovat na cenu. Já to budu demonstrovat ne na mojí práci, ale třeba na všech českých supermarketech. Jo? Já jsem žil v Anglii, ve Francii, ve Španělsku, jezdím takhle po světě. Slevový letáky, ty nabídkový, co chodí každý týden do všech stránek, jo? Díky kterému tahle ta kniha byla o měsíc opožděná, protože nebyl papír, protože se tisknou tady tyhle ty bláznoviny, tak jsou jenom u nás. Všechny supermarkety prodávají 60% zboží ve slevě a oni neví, jak z toho ven.
neorientovat se na cenu. Já když jsem studoval marketing, tak první větu, kterou nám řekla magistra Királová zo Slovenské republiky, tak řekla, že zákazník nie je citlivý na cenu. A to je realita. Není. Jestli je to pro vašeho zákazníka moc drahý, tak musí jít tam, kde je to levný. Moje bývalá kolegyně Mirka Slavíková zase říkala něco podobného. Jestli je to na vás moc sladké, běžte k řezníkovi. Prosím vás, to tak je. Ale zase pravdou je, že my cukráři neděláme jenom sladký. Jo? Že těch chutí je pět a my všechny umíme dát do toho dortu. Já jsem ještě nikdy neslyšel, aby mi někdo řekl, že je to přeslazený. Jo? A nikdy se mi ještě nestalo, že by za mnou někdo přišel s tím, že chce slevu. Já je prostě nedám. Jo, mě to všichni ví, a když si někdo objedná 100 kilo něčeho, nebo 100 metráků, nebo 100 kusů, tak já nedávám slevu množstevní, ale dávám k tomu bonus. Obětí. A dávám k tomu jako poukázku na příští nákup. Ne slevovo. Ne, to myslím vážně. Orientace na cenu je strašně špatná a je úplně jedno, jestli bydlíte v Karlových Varech, v Českých Budějovicích nebo v Ostravě. To tak je. Upečte toho méně, prodejte to dráž. Super. Ještě nějaká otázečka? Ano? Ne? Jo. To je moje nejvlastní maminka, která peče úžasné dorty taky. Ve velkém, no. Za to jsem dostal nejvíce hejtu. Protože lidi neumí číst. Já jim řeknu, prosím vás, nic nešlehat, jenom zamíchat. Oni všichni šlehají jako vzteklí. Jo, já nevím, jak to mám říct. Dámy a pánové, nevlastní maminka tady. Super, děkujeme. Ještě někdo něco? Nebo už si dáte potom dortík? Takže je to jasné. Konec filmu. Dámy a pánové, Josef Maršálek. Já moc děkuji za pozvání, děkuji. A samozřejmě, kdo bude chtít podepsat knihu, můžete udělat tady takovou frontu, chtěl jsem říct frontu, byl jsem opraven, že špalír, takže špalír, Josef se vám rád podepíše.